Ahoj, opět tě vítám na kanále Agroracuel u dalšího videjka a dneska se kouknem, jak nakoupit cenný papíry, a to přímo ČEZu. V první řadě musíte zajít k nějakému obchodníkovi, založit si tam obchodní účet, a to nejlíp přímo u banky, pak podepsat smluvní podmínky a pak dostanete přístupové údaje do té samotné aplikace, kde probíhají samotné ty obchody. Můžete se dostat na nejrůznější trhy. Tady zrovna máme pražskou burzu, která obchoduje s 16 vybranýma společnostma ohledně nákupů a prodejí akcí. Tady už máme na výběr ty skupiny, tam si klikneme na ČEZ akciová společnost. A tady už máme samotný ty akcie toho ČEZu, který si můžeme nakoupit anebo prodat. Vidíme i v té aplikace nejrůznější grafy té akcie, jestli jdou nahoru, dolů a podobně. A dají se z toho vyčíst dost důležitý informace. Tady už máme samostatnou zprávu našich akcí. Já tady mám v té kolonce jednu akci u ČEZu, kterou jsem právě koupil, a ještě dalších společností. Tam i vlastně vidíte, kolik máte zrovna peněz na tom účtu, protože začínám, tak těch peněz tam moc nemám. Navíc při každém nákupu či prodeji z těch akcí se platí 50 korun jako poplatek za poskytnutí vlastně toho převodu. Proto se vyplatí obchodovat s většíma množstvíma těch peněz a jich těma akciema. Tak samozřejmě už je jenom na vás, jestli ty akcie třeba toho ČEZu budete různě tradovat, to znamená obchodovat s něma, anebo jestli tyto akcie si ponecháte a budou vám z toho pak za čas chodit dividenda. Samozřejmě se pohybujete na burze, tudíž můžete prodělat, ale i vydělat. Třeba osobně pro mě to mělo takový význam, že těch převod peněz mezi tím obchodním a svým stálým účtem jsou skoro okamžitý. A nemusím tady čekat na žádným spořícím účtu třeba 3 měsíce na to, než mě ty peníze vůbec vyplatijou. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, proto nezapomeň dávat odběr, komentář, palec nahoru. A u dalšího obchodování zatím čau.